Skončilo utkání s Pískem, které Žďár vyhrál v prodloužení 3-2. Martine, bylo to těžké utkání? Bylo to těžké utkání, jak říkáte. Dva zápasy vyhrál, nebo pár zápasů říkám nějakou šňůru vítěznou, takže byli jsme připraveni, že na nás vlítnou, že doma kor. A sami vidíte, bylo to 2-0, ale nakonec se podařilo to otočit v poslední třetině a potom urvat to v prodloužení, takže 3-2 prodloužení vítězství, ale říkám, vůbec to nebyl lehký soupeř. Říkal, že jste čekali, že nás vlítnou, ale ono to vypadalo obráceně. My jsme vlítli na ně, myslím, že možná v prvních 2-3 minutách jsme mohli rozhodnout zápas. Bylo tam neuvěřitelně moc šancí v té první třetině a říkám, musím toho golmana, toho Píseckýho, říkám, on vychytal jim tam, mohlo to být 5-0 po první třetině, že jo, jsme tam spalili šance, ale hol takový hokej, no, takže až se to obrátilo potom na konci pro nás. Ty jsi byl jednak teda vyhlášený nejlepší hráč utkání, zároveň jsi byl tam u toho na ledě při tom prvním góle kontaktním, kterým to nějak tak se ten obrat nastartoval, jak to tam bylo? Tam myslím, že to kluci to stříleli, že tam to už, že 2-0 jsme prohrávali, tak jsme tam zkušili, že střílet z každé strany a pak se tam, že odrazil k Martinu Plejovi a ten tam vystřelil z vrcholu kruhu a padlo to tam, říkám, takže trenér nám říkal, no prostě střílejte, zkoušejte, tom golmanu to prostě musí propadnout a vyšlo to, kontaktní gól jsme dali a tím jsme se zvedli a nastartovali jsme ten další gól. Byla tam třeba v hlavách trošku obava z toho po tím sobotním prohře s Hodoninem neprohrát druhý zápas za sebou, bylo to tam, nebo prostě už to jede za vama? Já myslím, že ne, akorát jsme se tam s tím Ondřejem Stelíkem před zápasem říkali, že jestli prohráme, tak si jsou nám ty růžový kaničky, ale vidíte, že jsme vyhrali, takže kaničkama to asi nebylo, takže v sobotu jdeme Šumperku a jdeme dál. Šumperk, co o nich víme, jak se na takový zápas připravit? Vůbec nic, já jsem proti nim ještě nikdy nehrál, takže musíme to nějak teďka čtvrtek, pátek potrénovat, dozvědět se něco po nich a v sobotu tam vyrazíme pro 3 body si snad. Žďárský hokej podporují generální partner společnost Cooper Standard, přední světový dodavatel systému pro automobilový průmysl. Žďár nad Sázavou, Hvězda Vysočiny, Auto 5, autoservis všech značek, Hetik, technika pro nábytek, Zdar, osobní a nákladní doprava, PKS Okna a PKS Stavby, reklamní agentura Jašika, pivovar Rebel a akciová společnost Žďas. Ostatními partnery jsou mediální partneři,